Ahoj, vítám vás u dalšího videa knižního banketu. Tentokrát to bude takové výroční téma, protože knižní banket minulý týden oslavil už třetí narozeniny. Na to konto jsem vyhlásila soutěž o tento krásný čtenářský diář a potom tady mám ještě dva zápisníky. Do soutěže se přihlásilo nějakých 70 soutěžících. Losování proběhne jako ještší závod. Mám tady připravené ježičky, jsou to máslové sušenky. Jakmile se rozběhne ještší závod, tak tito malí ježičci se schovají ve svých doupatech, která představují tyto misky od Jamieho Olivera. A poslední tři, kteří zůstanou, nám určí vítěze. Dobrá, jdeme na to. A máme tu poslední trojice, třetí cenu, což je tento novinářský bloček Moleskine. Vyhrál ježiček s číslem 11, pod kterým se skrývá čtenářka, která nám doporučuje knihu Hora mezi námi. Takže zdravím Elišku a může se těšit na deníček. Druhou cenu, kterou je tento zápisník s norským vzorem, vyhrál ježiček číslo 33, pod kterým se skrývá někdo, kdo nám zákeřně nabízí polskou knížku. E-mail ani nemůžu vyslovit, takže doufejme, že se o něj zájemce přihlásí, až mu napíšu. Hlavní cenu, čtenářský deník, vyhrává číslo 12. A s 12 tady soutěžil naslouchač. Takže zdravím Pepu a deníček poputuje za ním. Děkuju, že jste se zúčastnili soutěže. Děkuju, že sledujete knižní banket. A budu se těšit u dalšího videa, které pro vás připravuju. A někdy vás pozvu třeba na máslové sušenky. Takže pokud se s některými z vás v dohledné době potkám, je možné, že vám některé tady z té smečky se pokusím vnutit. Tak jo, mějte se hezky a ahoj příště.